To vytáhni, nejenom. Ukaž, co je to v ledničce. Kvalitní mlíko, lepší neseženete, borci, podívejte. Ty vole. O kurva. Čum na to, Kaufland kvality, Jo. To teda ne, je to z Lidlu. Tak jsem asi debil, nebo co, když jsem to včera koupil, je to Kaufland Classic, podívej. No to ne. Je to z Globusu? Borci, to snad nevyšíte vážně tady tohleto. Odkud? Z Kauflandu povídám, ne? Co? Freddy, tohle není normální, sakra už. Něco ti řeknu, vy nejste normální, je to z Lidlu. Z Kaufu! To neřek si, levná svině. Počkej, Freddy, nechej se vyprovokat od toho Kauflandiáka. A co mám podle tebe dělat jako? Já nevím, nebyl jsem tu. A už toho mám dost, je to z Globusu, debile. Neurážej moje mlíko. Já ti asi vlepím normálně. Ale Kaufland je nejlepší, jsou tam slevy. A kdo by taky stál o ten váš levnej hnus? Rozbiju ti hubu nákupní taškou. Prosím, už dost, ne. Já už to nechci. Jestli to nenecháte, tak se zabiju. Ne, prosím, buď levnej, ale to prostě buď to nedělej. Snažíte se mi rozmluvit sebevraždu tím, že na mě ještě k tomu míříte pistolema. Lidl je na Kauflandu. Jo, přesně tak. Já chci umřít. Po jídle z Kauflandu? Hnusný rajčák. Já se vážně zastřelím. Máme lepší mlíko. Kaufland. Take it all back. Don't tell me you.